Historické centrum města Hradce Králové přivítalo vrchol premiérové sezóny seriálu Mercedes-Benz Bike Up 2016, a to závod s názvem Gočárovy schody. Po vzoru světových akcí představil tento závod strhující exhibici ve sjezdu ze schodů. Na městském okruhu navrženém zkušenými traťovými architekty vynikla cyklistická dovednost a výkonnost závodníků. Nad výkony zkušených bikerů se tajil dech a také se intenzivně fandilo. Na startu se představila domácí cyklistická špička. Hlavní závod vedl historickým centrem města kolem kostela Na nebevzetí Panny Marie. Trasa dále pokračovala ulicí Karla Tomana na Pivovarské náměstí a odtud na Gočárovy schody a ulicí Komenského zpět na Velké náměstí. Kromě hlavního závodu se soutěžilo i v kategorii hobby a svůj prostor dostali i děti. Připraven byl pro návštěvníky také bohatý kulturní program.